Ahoj lidi, vítám vás u svého nového videa, je to top 5 zvyklostí o Velikonocích. Velikonoce. Je to hlavní a nejvýznamnější svátek pro křesťany, kteří oslavují zmrtvýchvstání Ježíše Krista. Kočičky jsou pupeny, tvořené na větvích stromků, dívky si před Velikonocemi uříznou větvičku, dají ji do vázy a nechávají ji rozkvéci. Pokud li rozkvete, znamená to, že holka brzo bude, brzo vdávat, ale také znamení plodnosti ovocných stromů. Osení. Velikonoční osení je oblíbenou jarní dekorací. V mnoha domácnostech právě misky se zelenou travinou zdobí jídelní stoly či okenní parapety a pravý čas je zhruba 10 dní před Velikonocem. Kraslice. Zdobení vajec pomocí polepování, namorování nebo vaškování. Kraslice dávají holky chlapcům za koledu a za šláhání nebo pomázek. Pomázka je symbol jara, svazek vrbových proutků, na kterých jsou červené, žluté a zelené fáborky. Je to nástroj, se kterými chlapci chodí mrskat holky, aby byly čerstvé celý rok. Doufám, že se vám moje video líbilo, zanechte like či odběr, případně koment dole pod videem. Zatím ahoj!